S Petrem Vašákem a dalšími vás zveme na 4. cestu alchymista. Období zimního klidu a hledání vize. 3 workshopy božského dechu a spojení s elementem vzduchu. Tématem našeho setkání bude mystická hudba, schopnost odezdání, terapie božského dechu, cesta do horních a dolních světů a medicína modrého lotusu. Chladná zima přivádí člověka více do vlastního nitra. Období klidu, prázdnoty a uctění nejvyšší pravdy života o smrti přichází. V prostoru horní místnosti stavení na kopci Rabouň hledají alchymisté místo, ze kterého přicházejí vize a způsoby, jak překonat staré vzorce s lehkostí vánku. Každý z nás je jedinečná bytost. Alchymista se učí rozumět základním principům života a hledat tu nejvlastnější cestu, která je nejblíže jeho srdci a přináší do jeho života jasnost a pravdu. Teď se spojíme s Matkou Zemí. Můžete vnímat, jak z vašich nohou a rukou vyrůstají kořeny. Hluboko do země, do jejího středu. A ty kořeny můžete spojit se svým výdechem a vnímat, jak jsou hlouběji. Můžete vnímat skrze ty kořeny ukotvení, uzemnění.